Dneska se lidi přesvědčím o tom, jak je to náročný být doktorem. Budem provádět pořádní operace, anebo taky budeme dělat naprostý kraviny. Vítejte ve hře Master Doctor a v této hře se fakt stanem doktorem, kde už na začátku si můžete všimnout, že si můžeme vybrat, jestli chce být holka nebo kluk. Prostě taková ta klasika, takže si dáme samozřejmě, že chceme být chlapem, prostě já nebudu holka tady v této hře. A jak už vidíte, už tady máme první věci, které budeme muset pořešit, jako třeba to, že budeme muset udělat rentgen tady tomu týpkovi, protože má asi zlomenou nohu. Ojoj, a musíme ho pořádně teda jako tady nějak zafačovat, i když teda ne, že ne, nechci nic říkat, ale tím, že mu jim takhle zafačuje nohu, tak mu tu nohu zlomenou moc asi jako nevyléčíme. To bych chtělo sádru. Ježiš, a teď tady mám nějakýho parazita na ruce, rychle musíme ho nasprejovat, jakože aby zdrhnul, protože kámo, to je nechutný. Tohle je fakt nechutný, kámo, jak ho mám ještě víc nasprejovat? Počkej, tak takhle a je to hotový. Jo, teďko teda kleštička má, ho máme teda dát do háje a odtáhnout. Počkej, puzo. Yes. No a samozřejmě mu tam ještě hodíme i nějakou tu náplast, takže to odlepíme a pleskní mu to tam. Nádhera. Doufám, že se vám bude videjko líbit, pokud ho hodíte like, pokud byste chtěli právě pokračování, protože ta hra nabízí fakt jako hodně pokračování. Takže pokud byste chtěli, můžeme dát pokračování, no ale my už se do toho instantě vrhnout. Lidi, jak vidíte, tady dokonce budeme muset dávat nějaký jako by všechny možné železní věci pryč, protože jsme asi nejspíš na magnetický rezonanci. Vidíte sami, že teda musíme dát do háje všechny sluchátka, hodinky, opasek, no a teďko i ty brejle, protože ty taky potřebujeme jako dát do háje. Počkej, jako co tu kámo tady děláš? Šup, natáhni ty nohy, jasně, natáhni i ruce, musíš být takhle rovně. A dokonce i tu hlavu dají takhle krásně. No a už ho tam šoupnem. Skvělý, že toto máme teda za sebou. No a teďko musíme tady tu ženskou napojit na nějaký všechny možný přístroje. Což toto je to EKG, pokud si to dobře pamatuju. No a vlastně takhle tady ji napojíme a vlastně uvidíme jakoby její srdce, jak bije, pokud to teda dobře já chápu. Hele, schválně uvidíme, připoj to a... No jo, fakt že jo, uvidíme jakoby jak bije srdce její, když teda je při nějaký tý zátěži, takže čušte na to a nahra. Jo, je zdravá. Ježišmarja, co tady máme za šíleného doktora, bože, dobře, tak evidentně asi musíme se tady vždycky posvítit nějaký určitý věci. Jo, ona jakoby tam, kam my svítíme, tak tam ona se má koukat. Takže ještě doleva a tady nahoru a jo. To máme za sebou. Ona asi nejspíš měla prostě nějakou jakoby srážku s někým, takže měla dokonce i otřes mozku a musíme ji nějak jako dát dohromady. Takže vidíte tady kontrolujeme nohy, jestli jsou v pohodě. No a vypadá to, že holka jako je celkem jako vyléčená, že jí je úplně jako skoro nic není, že jo? Počkej, má co teď, mám dělat teď toto cvakání do té ampulky, Kriste. OK, tapuj to a tý holce asi nejspíš budeme dávat nějakou injekci, protože jak tak kouká, musíme to tady pořádně na pumpovat tam. No a samozřejmě takhle to vystříknem. No a už to je skvělý dáme. Když má, teď tady máme nějakou ženskou, která má v sobě nějaký hnusy. Takže počkej, dáme to do háje, jasně. Jaký kameny, kámo. To co sakra je, to fakt jako totálně nechápu. Když jak můžete napsat do komentářů, co si myslíte, že tohle to je. No, to je vyřešený a už může zpívat. Jo, ona nemohla zpívat, ona měla něco na hlasivkách. No tak to řeknu hned. Ale, máme tady holku, která je evidentně asi nemocná, takže jí musíme změřit teplotu, ano, no je. Ta je nemocná na 100%, takže hele, pojď schlatí trošku, jasně, pohoda. No a dáme jí samozřejmě nějakou tu medicínku, takže hele, pojď nějaký ty prášky tam do ní naházej. Počkej, to nejsou prášky, to jsou medvíci gumový, Kriste. Šup, dejte tam do ní, dělej. Dobrý, sláva. Máme tady týpka, který má evidentně asi nějakou popálení, no, takže takhle ho hezky schladíme, nádher. No a teď ho samozřejmě namažeme nějakým tím krémem proti popáleninám, protože co jiného bychom taky jako měli dělat. Tak samozřejmě ještě i takhle ovážem. A je vyléčený v fulzovkách, protože my jsme mu teda sice ovázali tu největší část, ale viděli jste sami, že tam jako ještě něco jako chybělo. Je, hele, u té holky teďko máme dát dohromady to, že vlastně ona si jde pro nějaký nový čočky, takže musíme to udělat tak, aby ty její oči byly vidět úplně totálně správně, jakoby, jo, takhle. A teďka samozřejmě musíme zničit všechny ty její brejle, protože ty brejle už jsou k ničemu. Dáme jí tam kompletně nový skla. Takže to znič. No a dáme tam, hele, pravý, levý a je to v pohodě. Týpek teďko najednou přišel, evidentně asi pokousený od nějakého hmyzu. Takže, co to teda máme? Tohle to teda vypadá, že asi nejspíš bude pavouk. Tady jsme mu teda pryč ten jeho jed. No a samozřejmě tohle to vypadá jakože od klíštěte. Tohle teda docela jakože zvláštní, že... No, že klíště udělá takovýhle jako bodance, to teda jako čumem. No a tohle je od sršně, ježíš má kámo. Prostě ty si, jak to říct, úplně
od všeho pokousanej, to je šílený. Tak, hele, dobrý, dal jsem mu všechny injekce a podobně a je v pohodě. Asi půjde zase zpátky do Afriky. Mně je, hele, evidentně asi nejspíš tady máme novou sestřičku, Groysi. I came for job interview. Ano, hele, tak teda nová sestřička, která by měla asi nejspíš nastoupit. Proč chceš tuhle tu práci, schválně? Pomáhat lidem je můj zážitek, to je její vášeň. Máš už nějakou zkušenost? Unikátní zkušenost, a to je co sakra? Dobře, tak seš přijatá, uděláme ti radost a jdem dál. Hele, máme tady nějakou operaci, takže počkej, teď tomu týpkovi dáme teda skalpel, musíme právě podávat ty správné věci. Teďko potřebuješ nůžky, jo, tak na tady máš nůžky a teď seš pinzetu, takže pinzeta, ano. A je to vyřešený, takže máme za sebou krásnou operaci a podařilo se to. No a co to je, kámo, ty jsi vážně nechal udělat takovýhle divný piercingy? VTF, dobře, takže hele, taky ti to tady rozpůlíme, dáme ti tohoto do háje, teďko ty piercingy dáme do háje, no a je vidět, že jeho tělo teda fakt jako na ty piercingy teda fakt jako dobře nezareagovalo. Dobrý, hele, už jsem to takhle tady uklidnil, teď mu to zalepíme, easy. Kámo, příště si nedějí takovýhle dementní piercingy, jo? OK, co tady máme? Evidentně jdeme zkoumat něco pod mikroskopem. OK, mám tady bakterie. Takže pojďme teda na všechny kliknout a... Počkej, bude jich tady daleko víc, takže to musíme teda nějak vyřešit. Musíme se zbavit všech bakterií, kámo. A dokonce tady nějaká obří bakterie, která prostě, jak to říct, prostě nechce se nechat zničit. Jaký znič, paráda, je to hotový. Sláva, takže jsme zneškodnili všechny bakterie a oh. Kámo, počkej, my si musíme teďko dostat tam na druhou stranu a musíme to nějak zvládnout. Počkej, teď dokonce můžeme sbírat i nějaký ampulky s vodou, nebo to bude spíš asi jako nějaká jenom věc pro toho pacienta, nebo já nevím. Nicméně musíme to furt sbírat prostě, aby jsme pokračovali dál, jo, takže nespí nám to dojít, jo, protože vidíte napravo, furt nám to teda jako dochází, ale jsme na ER a jo, zvládli jsme to. Ježišmá, co se to tady teď děje, pojďme si tady nastříkat něco na ruku. Neříkej mi, že mu budu holit břicho, kámo, nebo budu dělat operaci, nebo já fakt nevím, hele. Pojďme mu to tady takhle namazat, nádhera, ještě máme nahoře. Já vím co, já mu dělám ultrazvuk, OK, takže pojďme poskoumat, co tady máš teda za problém. Neříkej, že to jsou ledvinový kameny. Dobrou kámo, ledvinový kameny na 100 pro. Již má týpek, teďko tady má najednou zničený v noze hřebík. Musíme mu vytáhnout na ten divnej, hnusnej hřebík, kámo. Pojď, pomalu, tak. A je venku. No teď mu to samozřejmě musíme takhle namazat, ano, aby to bylo v pořádku a přelepíme nazar. Ještě jednou, tak a je to. Šmá, teďko tady máme týpka, který najednou z ničeho nic uklouznul na něčem a má najednou úplně totálně nečistoty, úplně totálně všude. Takže kámo, musíš si umýt pořádně ruce. Ano, takhle se lidi mají ruce, parádně, aby tady nic takhle nezůstalo. A teď si samozřejmě vezmeme rukavičky, takže prosím tě, hele, připrav si ruce. A dej to tam, nádhera. Ježišmá, co to máš, kámo, ve vlasech? On tam má vši. No jo, kámo, velmi pěkně, tak to je pěkně nechutný, teda ne, že ne, jo, prostě jako mít takhle ve vlasech vši, to nechcete. Já vím, že jsem je jako malý měl taky jednou a byl to pěkně nechutný. Tak, teď mu ty teda vši dáme úplně kompletně do háje, jasně, vidíte sami, že jako to s tím musíme dát, ale musím mu hlavně postříkat hlavu, protože oni tam budou mít samozřejmě jak to říct, vajíčka ve vlasech, prostě to si pamatuju jako malý, no ale to je jedno, prostě jednou stačí postříkat a máte to vyřešený. Tak či tak, máme tady teda nějakou další holku, ve který asi budeme měřit zrak. Ne, aha. My jí tady rentgenujeme zuby, takže pojďme jí narovnat takhle zuby, i když teda ne, že ne, jo, kéž by šly zuby rovnat takhle dobře, protože jako rovnání zubů, kámo, to je taková bolestivá věc. OK, počkej, pojďme vytáhnout tady tyhle ty všechny věci od dikobraza, teď mu to hezky takhle nasprejujeme, jasně. A je to hotový, jdeme tam tu náplast a nazdar, šup, dej to tam, skvělý. OK, co tady máme dál, máme tady nějakýho týpka, který musíme slíknout triko a jdeme mu asi nejspíš teda poslechnout, jestli teda má v pořádku srdce nebo ne. OK, srdce má 9 z 10. Pak co teda žaludek, pojďme teda takhle to tam vydržet. Má 9 z 10, jasně. Tady máme teda ještě plíce. 8 z 10, a co žaludek? 8 z 10, OK. Když má týpkovi se do nějaký pasti přimotala jeho noha, takže my musíme totálně to takhle rozevřít. Jasně, ještě takhle. No kámo, ne že ne jo, to by měl odseklou nohu, ne takhle prostě udělanou, to by měl tak odseklou nohu, to by bylo šílený. Tak, natáhni u ponožku a to je to jako vyřešený, jako vážně, takhle jednoduchý. Kámo, co to máš v uších, dělej, vypláchni mu to,
kompletně mu to vypláchni, protože to je fakt nechuťárný. Toto je fakt nechutný, dělej. Tak, ještě to musíme takhle vyčistit, ano, a to je všechno. Kámo, mám tady nějakýho boxera, který má úplně totálně vymlácený zuby, takže pojďme mu tam dát teda náhradní zuby, ano, takhle a takhle. Ježišmarja, a to je, jak to má špinavý, to je taky nechuťárna. Ještě potřebujeme je i vyčistit, jako kámo, prosím tě, čistí si zuby, jo, děkuju, to bych fakt jako ti doporučil. Čistí si zuby. Co tady máme dál? Ne. Kámo, co ten týpek má, prosím tě, jako za ten palec? To je sakra? Ježišmarja. Ok, vyčistím mu, prosím tě, ten palec kompletně, to je tak nechutný. Kámo, jak to někdo může mít na palci? To fakt nechápu. Týpkovi se podebral tetování, no to chceš, jo. To je jako, ne že ne, jo, jako, to je nejhorší věc, co se může stát, to musí fakt bolet. A teďko mu to tetování máme asi dát pryč, OK, to není problém. Jako v dnešní době se to dává docela dost rychle pryč, to je celkem fajn. Když má, co ten týpek má na hlavě, pojď mu dát tohoto pryč. Má popáleninu nějakou, nebo se mu vytrhli vlasy? Někdo mu vytrhl vlasy, bych řekl. Co teďko mu tady děláme? Jo, aha, my mu tam dáváme nový vlasy. Jako reálně, hej, kdyby to takhle fungovalo v realitě, tak to by bylo to nejlepší, co může být. OK, dáme si teď to a změříme mu tlak. OK, tak pojďme, pořádně, pohoda. Město, ještě v pohodě. Ještě kousek, to musí změnit. A máme to, je zdravý. Já bych to lidi asi viděl na to, že tady bychom to možná asi ukončili, i když teď mi teda docela dost zajímá, jak teda sakra dáme do háje tady tu sádru. To jsem měl na mysli, já jsem si nemohl vzpomenout na slovo, sorry lidi. No a hele, pojďme dát tu sádru pryč a tam bych to viděl asi, že to ukončím. Máme level krásně 30. Hej, tak šup, ale už to odřeš. No, máme to odříznutý, právě jsem to udělal. Skvělý, hele, noha je venku. Hlavně dávat si pozor na to šlapání. Lidi, tady to ukončím. Pokud chcete pokračování, hoďte samozřejmě like a uvidíme se příště, kdy zase u nějakého dalšího pokračování nebo u něčeho jiného. Zatím, čus.